Zdravím lidi, tak vás tady vítám u dalšího China rozbalovacího videa. A tentokrát tady budeme mít krásný balíček. Je to takový jenom krásný China balík. Takže se koukneme, co tam je. Je tam něco hodně důležitého, co budu potřebovat a co mi konečně pomůže. Koukneme se. O, jsou to kablety. Jsou to konektory 5x, ne, 5,5x 2,1. 5,5 by měl být. Tady rozměr 2,1 vnitřní rozměr. A potřebuju to kvůli tomuto. Máme nějakou fontánku na jezírku, ale bohužel předešlý byl špatný, takže jsem objednal z Číny, ale všechny mají tento konektor. Krásně to tam napasuje. A především je úplně něco jiného udělaný a s tím konektorem jsem to nemohl sehnat. Takže konečně se mi hodí tento kábel, kde tam ten starý odstřihnu, napájím to k sobě. Smršťovací bužírku nejspíš použiju, použiju to i tady na tohle velkou, že? A snad to bude v cajku, aby to fungovalo tak, jak já chci, aby to fungovalo. A tím pádem, až jednou přestane fungovat i tamhle, tak můžu použít jiný, protože většina, co jsem viděl, používá tady ten konektor. A tady ten jediný, co nevím, proč tady dělají asi výrobní vada, že jo? Když to tam někde vysel, nejspíš. Nebo když to odříznul, že tam byl tuflík. Netuším, mají to tak na všechny na tom, že jo? Ale mělo by to být asi funkční. Můžem si to hned taky vyzkoušet. Tady mám svůj krásný multimetr. Už jsem zjistil vadu. Blbne to tady v tom kabelu. Tady vevnitř. Takže je to zase jenom kabelama, které byly z Číny. Tak mínusový by měl být. Počkej, nejdřív vyzkouším. Jo. Co je mínus? Tomhle nebo plus? Jo, je to mínusový. Dobrý. A vevnitř bude teda plusový. Ať je to vidět. Je dlouhý. Jo. Propípal jsem to, že celý kabel je funkční. To tam vím, že je taky funkční, je to jenom tady v tom koncáku, že to blbne. Když jo. Zkoušel jsem ho i prohazovat tady s tím černým. Černý neblbnul a blbnul jenom tady vždycky ten červený. Takže tady v tom je chyba. Takže snad mi brzo přijdou ty nový kabely, abych je mohl zase vyměnit. Mějte se fajn, to je všechno a zatím čau čau. A nebo není všechno? To já bych mohl natočit, až tam připájím tam ten konektor, to tam hodím do vody, jak to bude fungovat, že jo? No bych tam možná mohl dát do toho videa. Dobrý, tak jo, za chvilku zdar. Tak, mlhovač je zapojený a já ho teď dojdu pustit a podíváme se, jak to funguje. Ženou klinku. Je vidět, že to funguje krásně. A krásně mění barvičky. No není to nádhera? Je to nádhera. Jediné, co by mě zajímalo, proč se tryská i ta voda, ty kapky. Jestli by to chtělo, aby to bylo níž. Bohužel níž už to teda nejde. Ale to dělá i ten předchozí mlhovač, co byl. Ale páru to dělá pěknou. Ne, že ne. Mě tam vadí ty ledky, ty bílý, co jsou. To je takový na hovno tam teď.
dáme takhle kameru trochu mimo. A není to tam krásně ty světýlka. Tak. A zapnu zpátky fontánu. Koukneme, jak to vypadá. Takhle krásně to je. A ono když bude tma úplná, tak by to mohlo vypadat hodně dobře. A teď ani nějak nefouká vítr. Možná bych trochu ten klobouk dotáhnul, aby byl tenčí. Tak nám že ho nepovolím teda. Jo, tak jsem bych říct, že to možná bude lepší. No jo, půj něco menší. Já si myslím, že to stačí. Si ještě můžem ukázat kolik. Já jsem si dal přisvícení. Tady je vidět ten kolik. Tak vlastně odmontuju, tak takhle, nebudu to teď rozdělávat, je to prostě vidlice jenom, která se do toho zapíchne a nás derbazer. Je to tu hozený už x let, jo. Přes zimu se to vyndává. Kámen je tam hlavně hozený kvůli psovi, aby to z toho nevytrh. Přejednou to prokousnul, to byl ještě malý teda, ale jistota, jistota. A kopule už je plná. Vypadá pěkně takhle. Dobrý, já si myslím, že to stačí. Když nezapomenu, dám tam i když tak ten mlhovač do popisu. Takže se mějte fajn a zatím. Čau čau.